Kdo to je, Denisko? Kdo to je? No, kdo tam je? No, babi. Sabinka. Sabinka. A co dělá Sabinka? Kuk. Kuk? A co má Sabinka? Víja. Brynďák, no. A dělá hačí? Hači. Maminko, kde jsi? Kuk. Bumuka. Tovuko. A ty nenesou. Co to je? Sabinka. Kdo to je? Kdo to je? Sabinka. Sabinka. A uděláš papa Sabince? Papa. A pošleš jí pusinku? Tak.